Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešní páteční hlavní vysílací program Svobodného rádia Studia Beta budeme věnovat velmi zajímavým otázkám, a to otázkám podplacených novinářů a koupených novinářů a všechno kolem toho. Budu si povídat se šéfredaktorem časopisu Šifra, panem Milanem Vidláku. Pane Vidláku, dobrý večer, vítám vás u nás zase po nějakém čase tady ve studiu. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak asi v první řadě bychom si měli, se by měli zamyslet a popovídat si o tom hlasování v Europarlamentu pro sankce proti Maďarsku, které se nechce nechat v podstatě zgleichšaltovat tak jako západní Evropa, co se týče těch migrantů. My tady máme premiéra, který na jedné straně hlasně bojuje proti migraci a na druhé straně jeho vlastní ministr podepisuje všechny smlouvy, které jsou pro migrační. Ať už je to Marrakeš, ať už je to Dublin 4 nebo Istanbulská úmluva a v současné době i globální kompakt. Tak co na to říkáte, pane Vidláku? No, máme chytrého pana premiéra. On ví, že jak bych to řekl, on se nepotřebuje vyhraňovat, on každému řekne to, co chce slyšet, takže on má takový ten lidový bodrý projev. Má spoustu kolem sebe těch poradců přes Facebook a přes různé přes různá média, takže myslím, že oni zvolili tu taktiku, že vlastně potěší úplně všechny. Samozřejmě, on asi vyznává takovou životní zásadu, slibem nezarmoutíš. Určitě a navíc je to z obchodního hlediska velmi, velmi výhodné, protože on je především obchodník, tak proč by si zavíral někde dveře, takže když cítí, já nevím, když se teď nedávno poplácával po ramenou s Viktorem Orbánem, když byl teď v Budapešti na návštěvě, no tak potom nemůže říct, že schvaluje hlasování svých europoslanců, kteří teď hlasovali vlastně proti Maďarsku, nebo proti vlastně Maďarsku, proti Maďarska, ano, pro různé sankce, takže on jako vlastně, oni to sice udělají fakticky, vždycky podepíšou něco nebo odhlasují něco, co je špatně, ale on ví, že jemu osobně by to mediálně uškodilo a marketingově, no tak řekne, že je proti tomu. To je geniální. Ale co říkáte tomu, že opravdu radši někteří ti europoslanci, a potom to rozvineme, byli zvoleni za ANO, někteří byli členové ANO, například pan Telička, který potom vystoupil, ale i další, a paní Jourová, ta byla dokonce ministryně za ANO a teďka je jedna z nejprotičeských a proti v podstatě V4-kových komisařů vůbec. Jak se díváte na toto, na tento aspekt, že právě členové ANO, kteří tam přišli z tohoto hnutí, potom vystoupili a teď jsou zásadně proti všemu, co hlásá jejich guru? Tak on guru, ten řeší především domácí agendu, ten tady řídí především ty svoje lidi tady, co dělají vlastně tu českou politiku a tam to evidentně řídí někdo jiný. To znamená, nemyslím si, že by nějak třeba to, co prosazují, že by to jako všechno bylo z jejich hlavy, spíš to vypadá třeba u té paní Jourové, to je takový typický příklad. Ona je velmi vysoce postavena v té evropské hierarchii, je eurokomisařka, no tak logicky ona kope vlastně nikoli za Českou republiku nebo za svoji stranu politickou, ale za Evropskou komisi. A Evropská komise je ten, kdo řídí celou Evropu. To znamená, kdo platí? Jo, to je jako když budete dělat někde v nějaké korporaci a budete dělat, já nevím, třeba v české pobočce nějaké nadnárodní firmy, no tak budete poslouchat tady českého šéfa a když vás pošlou do centrály, tak budete poslouchat centrálního šéfa, vyššího šéfa, takže tak asi nějak bych to přirovnal. Ona to taky prohlásila, když jí vyčítali, že nekope za Českou republiku, tak ona tehdy řekla,
já nekopu za žádný stát, já jsem eurokomisařka a já kopu za Evropskou unii. No, no ale Evropská unie se proti nám staví jaksi, jaksi nevstřícně. Ale ona dělá svoji práci dobře, bohužel teda pro nás. Teď se vás zeptám jinak, pane Vidláku, na váš názor. Velmi důležité budou eurovolby příští rok na jaře. Tady se napříč celou Evropou spojili a smluvili všechny národně cítící a vlastenecky cítící strany. Vezmeme to od Polska přes Orbána, u nás to je SPD, Maďarsko, teda Rakousko, Slovinsko, Itálie, Holandsko, až do Francie. A oni mají v plánu, pokud by při masivní kampani uspěli jejich kandidáti, takže by mohli získat minimálně těch 33%, tu blokační třetinu a možná i více, a mohli by, protože Evropský parlament není ústavodárný, ale může zablokovat názor, návrhy Evropské komise a Rady Evropy. Myslíte si, a to je gromé otázky, že i kdyby se to nakrásně podařilo, že by nedopadli tito zapálení euroskeptici podobně jako dopadla paní Jourová nebo pan Poche, který taky, tomu se ještě dostaneme, a nešli by oni vlastně proti tomu, kvůli čemu by tam je ty lidi volili, nenechali by se oni uplatit, protože tam jsou samozřejmě neomezené zdroje peněz. No to si netroufám odhadnout, řekl bych, že je to jako vždycky někteří možná ano, někteří možná ne, nebo to by se vidělo až v praxi, ale já myslím, že k tomu scénáři možná ani nedojde, protože kdyby něco takového mělo nastat, že by snad, já nevím, kolik jste říkal, 33%, že by to takhle dělalo vlastně ten poměr, no tak to si myslím, že by masivně při volbách vypadly počítače v celé Evropě, kdyby něco takového hrozilo. Co říkáte na ty evropské, na ty švédské volby, kdy se opakovalo, ale doslova a do písmene stejný problém, jako tady u nás v České republice, a tam ti švédští demokraté protimigrační, tak před tím vypadnutím byli asi na 21,5%. Ono to potom na nějaký čas vypadlo, to digitální počítadlo, a rázem skončili až na těch 17. Nezdá se vám to trochu blbé, že to už tady bylo v České republice, bylo to ve Spojených státech? Tak funguje to, no, tak co to mění? Co proti tomu můžou lidi dělat? Já myslím, že je dobré to vlastně vidět a jako chápat ty procesy, ono se moc s tím dělat nedá, ale takové ty, řekněme, naivní představy, jak se to všechno dá snadno měnit a že záleží na lidech, tak tady můžu vidět, že to není tak úplně pravda, ale je na tom dobré to, že ten tlak sílí nebo zvyšuje se a že ty věci prostě vylejzají na povrch. Jo, že i ti lidé, vlastně ty, kteří věřili vlastně v ten systém a že to funguje nějak demokraticky, tak mají pochybnosti, protože těch náhod a těch výpadků a těch různých nehod je dost. Stačí si vzpomenout třeba na prezidentské volby v Rakousku. Ano, ano. Když vyhrál ten Van Belen, ale bylo to, prostě muselo se to udělat, opakovat, muselo se to udělat tak, aby to vlastně dopadlo, a pak, že když se ty volby měly opakovat v době, kdy ten Hofer měl mnohem větší preference, tak najednou jim nelepili obálky, tak se prostě počkalo, až zmasírujou tu veřejnost víc. A tak to jsou takové věci. Jenom možná teď se z toho vymkla ta Amerika, kde měli ty hlasy nebo ty softwary měli vždycky pod kontrolou, a teď jim to asi hacknul někdo jiný, jak už o tom 2 roky mluví, tak se jim tam někdo nabůral a teď ty volby proběhly doopravdy tak, jak měli, tak to nečekali a nemůžou se s tím asi smířit. Samozřejmě to nevím, jako dělám si trošku z toho legraci, ale vypadá to podle reakcí, že to tam dopadlo jinak, než oni plánovali, samozřejmě.
A navíc nedávno se před nějaký odstupující šéf nebo nastupující šéf, já si říkám, jsem jistý, CIA nechal slyšet, že odstupující, ten nastupující by si to nemohl dovolit, že se Spojené státy vměšovaly do voleb v 80 státech světa. Že ovlivňovali volby v 80 státech světa. Tak všichni se to snaží ovlivnit, od toho ty tajné služby jsou. Ty armády lobbystů, co se děje vlastně v Bruselu, v těch národních parlamentech, všude, těch jsou mraky těch lidí, že to není nic nového, ale spíš bych to komentoval tak, že pokud pouze manipulují volby nebo se o to snaží ty velmoci, tak to je ještě lepší varianta, protože zrovna Spojené státy mají dost často v arzenálu jinou věc a to je přímo svržení, přesně tak, svržení toho prezidenta nebo vůdce, který se nehodí. Nedávno, myslím, že to bylo teďka nedávno, bylo výročí právě svržení demokraticky zvoleného prezidenta Chile Allendeho generálem Pinochetem. Já teď shodou okolností se tomu hodně věnuju v šifře. My jsme minule se tady bavili o tom, že jsem vlastně změnil koncept, že vlastně teďka píšu vlastně celý ten časopis sám a právě je to proto, abych víc popisoval vlastně ty věci, jak třeba fungují, aby to bylo čtivý, srozumitelný, aby ty lidi tomu rozuměli, aby to nebylo moc odborný, moc přednášky, takže hodně se věnuju třeba těmhletěm mechanismům demokratickým i nedemokratickým a zrovna teďka vlastně v čísle, který vyšlo včera, tak tam je to na titulní straně, doporučuju lidem, jmenuje se to, jak se kradou státy, vlastně přímo na obálce a je to přesně tohleto popsaný. Kladu si tam otázku, vlastně proč patří země bohaté na nerostné suroviny k těm nejchudším a jak funguje globální impérium. A právě do toho patří vlastně tenhle ten arzenál. Já jsem tam popsal vlastně v tomhletom úvodním článku, nebo to je víc dílu, ale v tom úvodním právě, jak se to dělá. To znamená, jsou tři fáze. První To jsou ty motivace, vlastně, kdy tyhle ti, oni si říkají lovci ekonomik, tak oni vlastně buď dají těm lidem na výběr a řeknou, hele, když budeš dělat naši politiku, tak se budeš mít dobře, dostaneš hodně peněz a prostě bude to všechno fungovat tak, jak má, samozřejmě ne pro ten národ, ne pro ty lidi. Ten národ pak padne do té dluhové pasti, vezmou si ty půjčky od Mezinárodního měnového fondu a Světové banky a pak jsou všichni bohatí jsou bohatší a chudí chudší, tak jak to fungovalo doteď. No a když to nefunguje, tak vlastně potom nastupují ti různí poradci a agenti, kteří rozmíchávají různé dneska věci. Je to moderní říkat Majdány. Majdany, ale ono třeba, když si vzpomeneme na to, co se dělo v roce 2002 ve Venezuele, tak tam se vlastně pokusili svrhnout Hugo Cháveze, ale on měl tak velkou podporu a vlastně armáda ho podržela, takže oni ho svrhli, ale za pár dní se vlastně do té funkce vrátil. No ale je to pořád ten stejný scénář, takže to vidíme, jak a to funguje. A teď to tam, když jsme se zmínili tu Venezuelu, tak Hugo Sánchez byl Chávez byl podivně zemřel podivným způsobem, protože já jsem tenkrát někde uvedl ty jeho slova přesně před smrtí, který říkal, že se jim to podařilo a jeho přítel Maduro, který to po něm převzal, tak teď čelí stejné situaci, že tam bylo embargo na ně a tam v podstatě ty lidé jsou šíleně hladoví, nemají tam potraviny, je to zkrátka, mají moc nafty. A to je přesně ono. Ten scénář. Ale to je pořád stejný. Vlastně každý, kdo se odváží dělat vlastní politiku, má problémy. Ono se pořád nadávalo na Kubu, ale vlastně Kuba v podstatě po té revoluci Castrově tak si udržela vlastně tu svobodu a nezávislost, ale samozřejmě za obrovskou cenu, protože když vás izolují ekonomicky, no tak to tam pak samozřejmě vypadalo tak, jak to vypadalo.
Takže asi většina lidí, kdyby dostala na výběr, jestli chce svobodu nebo ne, tak si ji možná nevyberou, jo? Protože žijeme tím konzumním způsobem života, takže... Ale zase, když dělal UNESCO šetření koeficientu šťastných lidí, tak Kuba byla snad, myslím, na třetím místě. Oni jsou šťastní Kubánci, oni si zvykli na ten systém, který tam je, a oni dostávají třeba nějaký základní peníze, aniž by dělali, potom si můžou vydělat ještě víc. A oni v podstatě jsou šťastní. Já jsem tady měl pana Větvičku, který tam dělal inspekční cestu. Nebyl v těch letovicích, ale jezdil po té Kubě. A on vám to potvrdil. Oni jsou v podstatě spokojení. A jsou rádi, že si tu nezávislost zachovali, i když teď už jsou tam zase snahy amerického impéria pronikat přes různé hotelové komplexy a investice a tak dále. Jakmile se tohleto dopustí, tak ta země bude zase zkracená. Tak ono taky ještě tam hraje i roli třeba i to sluníčko, moře, trošku jiná mentalita, je to Karibik. Ano. Jako to samozřejmě ano, a oni dokonce jsou šťastnější i třeba v těch afrických zemích, kde nic nemají, tak vlastně z hlediska té spokojenosti, tak třeba nejšťastnější jsou ti nejbohatší, ty žerou nejvíc antidepresiv. Ano, ty samozřejmě. Takže vrátíme se teď k tomu. Jo, já bych jenom ještě vlastně, proč jsem udělal tenhle ten oblouk, takže vy jste mluvil o tom Allendem a já vlastně jsem popisoval, jakože ten obecný způsob, jako kdy ty scénáře se v podstatě nemění, takže to, kdybychom rozebrali všechny ty události od Libie, Iráku, tak je to pořád to samé. Ten samý scénář, a v podstatě já jsem tady měl několika dílný pořad, najde se ho v archivu, vážení posluchači, jmenoval se to 200 let ze zločinů Spojených států a popisuju tam, nebo respektive to sepsal to člověk, který už není mezi námi, dalo mu to 20 let práce a skončil v podstatě nedávno, než měl ty problémy, tak tam se v podstatě jedná o všechny podobné, ve všech zemích světa podobné události. Například vzpomenu, když měl být v 50. letech v Řecku volby, kde měli našlápnuto k vítězství, drtivému vítězství komunisti, no tak se v řeckých přístavech od Pirea až po Korint a tyhle ty vylodila americká pěchota s ostře nabitými samopaly, se rozestavila ke všem volebním místnostem a jednoduše všechny volební lístky s tou komunistickou stranou Řecka sebrala. A potom tam taky byla revoluce. A kdo vyhrál? Byla tam, no vyhráli to opozičníci. Demokraticky. Ale pak se tam v podstatě vypukla jakási občanská válka, proto tak v těch 50. letech sem do Československa tehdejšího přišlo hodně řeckých emigrantů a jejich děti tady žijí dodnes. Jedním z takových potomků těch řeckých emigrantů je pan po matce, pan docent Konvička. Aha. A mimochodem, teď jste mě přivedl i na to, že vlastně jeden z takových těch soft převratů, protože oni byli zvyklí, nebo oni to dělají tak, že se nerozpakují tam prostě vtrhnout s celou armádou, nebo vyzbrojit ty různé milice, to teďka taky dělá, že tam nejdou přímo oficiálně, ale prostě vyzbrojí Al-Kaidu a tyhle ty islámské státy a pak to dělají, vlastně pak to řídí dronama od někaď z obýváku. Ale ne vždycky se to dá udělat takhle a oni měli vlastně problém třeba v 50. letech, jak to udělat v Iránu. Protože kdyby tam vtrhli, tak by mohlo to vyvolat konflikt se Sovětským svazem, čehož se obávali, tak tam poslali Rooseveltova vnuka, který byl agent CIA a ten to tam dělal právě tou metodou, řekněme, jemnější, a to jsou výhrušky a úplatky. Úplatky, hlavně úplatky. Jo, a když pak získá na svou stranu ty různé duchovní a politiky a to, tak se začnou vlastně rozmíchávat ty různé nepokoje. Takové metody se používají i u nás, že to přesně víme. Tak.
Takže teď jsme udělali takovou odbočku, vrátíme se zpátky do Evropy, abych tak řekl, a zeptám se vás, jak si myslíte, že dopadne ten problém s tím Maďarskem? Tomio Okamura, jeho SPD, myslím, že to bylo v úterý, nebo ve středu, teď si se myslí, který den to bylo, ale zkrátka tento týden navrhovali zařadit do programu jednání sněmovny problematiku globálních kompaktů, které by de facto, ty de facto legalizují jakoukoliv migraci. I kdyby tady přišel člověk, kterému se tady líbí, žije si dobře a líbí se mu český holky, tak to je legální migrant, jo? Kdyby jsem přišel jenom za to znásilňování, abych to tak... A představte si, že to neprošlo. Ale neprošlo to ani proto nehlasovali všichni poslanci ANO. Takže jaké je to hnutí ANO? Je to pronárodní, je to protinárodní, je to, já bych řekl, že to je taková améba, takový amorfní sdružení, kterého si nemůžete být ničím jistý. Tak stačí se podívat, jak to hnutí vzniklo. Ono vlastně do sebe nebo k sobě přitáhlo spoustu lidí, kteří vycítili příležitost se zase dostat k nějakým krizu. Funkcím a kšeftům. A tam jsou bývalí členové ODS, pak tam jsou různí takový veřejně třeba známé osobnosti, různí podnikatelé. Prostě tam, jako kdo cítil, že by to mohlo klapnout, tak tam šel. Takže tam oni nemají nic, co je spojuje, kromě té touhy vládnout. Je to takové obchodní hnutí. A jako nespojuje žádná ideologie. A když se vlastně podíváme i na ty výsledky volební, tak oni vlastně vysáli hlasy ze všech stran. Oni přebrali hlasy hodně sociálním demokratům, komunistům, ale i ODS. Oni vždycky vlastně podle toho, co akcentují, nebo co marketingový tým Andreje Babiše, jako oni to mají fakt perfektně zmáknuté, takže oni dokážou pokryt všechny ty vrstvy, on dokáže skvěle komunikovat. Jako to není, že jako on to všechno dělá nějak spontánně, protože takový, ty všechny plakáty, ta všechna hesla, to jsou prostě desítky lidí, kteří na tom pracují a oni dobře znají českého člověka, takže on pak ví, co má říkat a má to nalinkovaný, takže oni dokážou to pokryt celé, ale tak pak vypadá samozřejmě i to hlasování. Jako já si myslím, že když třeba opravdu o něco jde, tak on si to umí pan premiér pohlídat, ale otázka je, jako my nevíme vlastně, jaký on má zrovna v té věci zájem, protože on je schopný opravdu jeden říct to popřít. Jednak, anebo něco říct a udělat pravý opak, ne třeba přímo on, ale ti jeho lidé, takže my v podstatě nevíme, jestli ho jako neposlechli, anebo jestli ho poslechli, ale on pak jako říká, že ho neposlechli, jako to je těžký potom odhadovat. Přesně to zákulisí neznáme. Nicméně je naprosto zřejmé, jaký má Andrej Babiš zájem. Andrej Babiš má zájem na setrvání v Evropské unii, to říká opakovaně, protože on bez evropských dotací by neměl to, co má. On na nich je závislý. A je paradoxní, že největší příjemce evropských dotací je premiér. Tak. To je opravdu je to snad, kromě kdysi Berlusconiho, tak Andrej Babiš jde podobnou cestou. Taky se říká, že Andrejem Babišem se tady berluskinizovala republika, protože jako Berlusconi, tak taky Andrej Babiš si nejdřív koupil média, dokonce má několik regionálních televizí, takže on na časopisu... Rádia. Takže on útočí na toho českého voliče, na toho člověka, který se v tom špatně orientuje ze všech stran. A jde mu to skvěle. Takže uvidíme, co to donese. A navíc, a teď jsme u toho druhého tématu. On se opírá o novináře. Já jsem
ze současných novinářů, abych se vám přiznal, tak jsem dost zklamán. Je to špatný slovo, já jsem přímo naštván. To je taky špatný slovo, vy jste přímo naštván. Ještě má český, čeština má ještě jeden jadrnější výraz, ale není po 10. hodině. Protože podívejme se na ty různé šafry, šídla, další tyhle, ti lidé jsou zaplaceni za to, aby ve středověku se tomu říkalo v hrdlo lhali. A oni opravdu tak neskutečně lžou, překrývají, zamlčují a to nejenom to si myslím, že je přesnější. Médií. Já si nemyslím, že jako vyloženě lžou, spíš něco neříkají a různě ale to... Ale i lžou, vyloženě lžou. Pane Vidláku, jestliže oni řeknou nebo napíší, že v Karl Marštatu bývalé v Saské Kamenici jsou tam protestují několik desítek tisíc nebo několik tisíc pravicových extrémistů, xenofobů a rasistů, tak je to lež. No jo, ale to je jinak. Oni nelžou, oni citují oficiální zdroje. Ale takže lžou taky. No to jo, ale to je něco jiného, protože vlastně to celý, ta informační válka, to je celá postavená na tom, že oni argumentují tím, že vlastně oni vycházejí z ověřených zdrojů. Když to přeložím do češtiny, tak ověřené zdroje, to znamená, že oni vlastně fungují, ta velká média, v podstatě jako tiskové oddělení těch vlád a těch úřadů nebo těch firm, že jako vlastně to je jako s tou válkou v Iráku. Tam to prostě bylo nejvíc vidět. Oni prostě si vymysleli něco, ale protože to řekl Bílý dům, nebo protože to řekl tak. To, tak vlastně oni jenom zveřejnili to, co bylo oficiální vyjádření. Takže to vlastně bylo z novinářského hlediska naprosto žurnalisticky správně. No akorát prostě pak milion lidí u toho umřelo, pár zemí se, milion a půl, pár lidí, pár zemí se zničilo. A žádný zbraně hromadného ničení se tam nikdy nenašli. Oni, nehali, oni přece jenom říkali to, co jim řekl ten Blair. Tohle to bylo tady za minulého režimu, kdy byla ověřená zpráva, když se napsalo, že Sovětský svaz tam dělá nějaký jaderný výbuchy, ale oni Brežněv to popřel a tím, že to tak se ozvalo potom třeba v české televizi, Leonid Brežněv vyvrátil, že se žádné jaderné výbuchy tam nebo zkoušky nedělaly. A řekl to jeden člověk a nikdo... A to je přesně ono, to je to lhaní, to je ta manipulace. Oni to dělají šikovně, jak jste to tady vysvětlil. Ale v podstatě jsou to neskutečné lži, které jsou už ve samém počátku od těch establishmentů těch různých států. Tak ta média jsou součástí toho. Ta korporátní média jsou vlastně nástroje těch mocných k tomu ovlivňování veřejného mínění, k vytváření veřejného mínění. A já jsem o tom napsal vlastně hodně důležitý článek, který vlastně vyšel v srpnové Šifře. A Udo Ulfkotte byl německý novinář, on bohužel v roce 2017 zemřel. Ale než zemřel, tak stihl napsat velmi důležitou knihu Gekauf der Journalisten, Koupení novináři. A já vlastně tu knihu tam rozebírám a vlastně píšu tam, nebo porovnávám to s tím, co jsem vlastně zažil v těch velkých médiích. Já, protože jsem tam začínal, vím, jak to tam funguje, takže já tam vlastně ještě přináším jakoby tenhle trošku to přenáším z toho Německa jako i do toho Česka, vlastně dávám tomu nějaký širší kontext. A tomu já se teďka vlastně hodně věnuju ty Šifře, že prostě cítím, že ten čas jako řekněme, vysvětlovat hodně ty principy, jak ty věci fungují. Tak povídejte, vysvětlujte. No. A ten Ulfkotte je velice důležitý v tom, že on 17 let pracoval v nejprestižnějších německých takzvaně seriózních novinách Frankfurt Allgemeine Zeitung. A on, protože už to pak nějak nemohl jakoby vydržet, nebo on tam vlastně popisuje, ono to není tak, že vy hned od začátku víte, čeho jste součástí. On prostě popisoval, jak do toho vlastně zabředl, že jsou takové ty různé na začátku
ty zahraniční cesty, které třeba on jezdil do, myslím, do Ománu, kde to celý platil vlastně těm novinám ten sultán, který potřeboval, aby o něm hezky psali, takže on to tam všechno cálovali a oni na něj pak byli hodní. V těch novinách, tak to jsou takové, to je taková ta nevina, ještě část nebo nevinnější. Ale on tam i psal potom, že vlastně většinu těch, nebo hodně těch článků, že v podstatě psali přímo tajné služby. On mluvil o CIA, ale o té německé, ta BSD, nebo jak se jmenuje, ta... Německá tajná služba. No, prostě německá tajná služba. Tak on tam mluvil, že oni na to měli přímo ty lidi a oni jim jakoby vlastně dávali ty informace, ale pak asi, aby to plynulo líp, tak už jim vlastně dávali rovnou třeba i celé ty texty a oni se pod to jenom měli podepsat. Jo, takže on vlastně popisuje, jak to všechno začalo a jak potom už to bylo moc a on už to vlastně dělat nechtěl a napsal o tom tu knihu. On pak chystal ještě další dva díly, kde by to rozkryl, ale už to už nestihl, to už dostal infarkt. Jo, ale aspoň stihl tu jednu. A protože on podle mě byl už toho tak otrávený, že už jako neměl vlastně co ztratit. Jo, a on tam popisuje fakt neuvěřitelné věci, jak to bylo propojené vlastně s těma různýma nadacema, jak jsou přidruženy k těm politickým stranám, k těm CDU a to, jak vlastně to bylo propojené, vlastně ti novináři s těmi politiky s těmi tajnými službami, takže on to tam vlastně dobře popisuje a já jsem si to dovolil rozepsat tak, abych vlastně tomu dal i ten český kontext, takže tam jako tak, vlastně popisuje ty spolky. Ten český kontext. Tak jako já bych to tady... úplně jakoby ne to, protože jakoby vlastně jsem na tom pracoval, takže jako asi to tady nebudu vlastně celý převypravovat ten článek, byl rád, kdyby si ho vlastně pak ty lidi přečetli, protože jako je to vlastně velmi obsáhlý téma a jako já to dokážu asi líp napsat, než to říct tak, abych se do toho tady nezamotával a nebylo to příliš složitý, ale jakoby principiálně je to tak, že tady působí hodně těch think tanků, nadací a spolků a oni udílejí například novinářské ceny a různě jako to sponzorují a jsou tam na ně napojení ti majitelé těch novin a tak dále, takže ono vlastně to potom vyústí právě něco takové, jako popisoval v Německu ten Udo Ulfkote. A teďka vlastně v té nové šifře, která vyšla včera, tady Vítka, tak já tam prostě píšu přímo článek, který to ještě vlastně rozvádí, konkretizuje, jmenuje se to Serešova pravda. A je to vlastně o tom, jak působí třeba ta jeho Open Society Fund, ta jeho nadace otevřené společnosti, jak ovlivňuje vlastně tady to dění, co sponzoruje, nesponzoruje, jak je to vlastně propojené i personálně. Takže to tam vlastně celý popisuju. A teďka se tomu chci věnovat i dlouhodobě. Mám tam vlastně nový seriál v tom časopise, který připravuju s Petrem Žantovským a vlastně tam mluvíme právě o tom, jak fungují tam média a jak se v tom ti lidi mají vyznat, aby prostě pochopili, že je to celý vlastně komedie. Že to je humbuk. Samozřejmě ty neziskovky, to je všechno propojené, proto oni vlastně vznikly a proto jsou taky placené. Jen si vzpomeňte, jak ministryně financí Schillerová přišla s návrhem, samozřejmě asi po dohodě s Babišem, že se z rozpočtu na rok 2019 stáhnou 3 miliardy určené pro rozpočtovky, pro neziskové organizace. První, kdo řval jak protožený, tak byl Šimon Pánek z nadace Člověk v plísni, protože to Člověk v tísni, to je zavádějící. A on upozorňoval, tak to vemete peníze dobrovolným hasičům, seberete peníze s horským záchranářům a tak dále, a tak dále. Ale ono to nebylo počítáno právě pro tyto důležité neziskové organizace, ale právě na tyhle, co se pletou do politiky. No a dopadlo to tak, že se od toho ustoupilo. Paní Schillerová zase musela udělat hlupáka, protože řekla, že to tam špatně nějak to. No a mám takový dojem, že teď se opravdu sundá jenom ta miliarda jedna a ta se ještě sebere právě těm nejpotřebnějším.
No, to každopádně. Jo, takže tady ty kroky, například člověk v tísni by měl podle některých údajů 15 miliard za rok dostávat. Tak mi řekněte, kolik to má... To ne. 1,5 miliardy. 1,5 miliardy. 17 miliard, 15 až 17 miliard dělá rozpočtový pro ty ten neziskovky za celý rok rozpočtu. 15 až mezi 15 a 17. Ale ta člověk tísní asi 1,5 miliardy za rok, kromě toho, že dostává další peníze od Sereše. Tam... Samozřejmě vlastně ta Open Society Fund Serešova platí hodně projektů a vlastně všechny se vyznačují tím, nebo skoro všechny samozřejmě podporují, řekněme, tu liberálně, genderově, multikulturní ideologii, takovou to, co vlastně je teď moderní v celé Evropě. A to, co odmítají lidé v každém státě. Část lidí, samozřejmě ta část, která... Já bych řekl většina. Ta většina, která... Není zmanipulovaná. Ke který nejdou ty granty na to, aby to prosazovali. Asi tak. Kteří nejsou naivní už tak, že by mysleli, že to je jako pro jejich dobro, nebo tak. Ale tam jako třeba u těch nadací asi je největší problém v tom, když se míchají tam, kam nemají. To znamená, když řekněme, že asi by nikdo neměl absolutně nic proti třeba fungování takového člověka v tísni, pokud by se držel toho, v čem je silný, a to jsou ty, řekněme, humanitární katastrofy, když opravdu někde něco se stane jako na Haiti a to, a oni jsou schopní vlastně tam zapojit nějaký ty místní dobrovolníky a prostě pomáhají těm lidem vyloženě potýkat se s následky té katastrofy, že tam se posílali vždycky na ty povodně různé ty dárcovské SMS a tak tam asi, kdyby se to drželo vlastně v těchto niancích, tak by asi nikdo proti tomu neřekl půl slova. Problém je, že tam z toho lze pak vysledovat, že vlastně oni řekněme, dělají víc politiku pak než tu humanitární činnost. Samozřejmě oni taky dělají, ale ten poměr mám pocit, že se v posledních letech tak jako různě mění a je to jako, a vrcholem je, pokud vlastně jako nevím, proč by člověk v tísni měl vysvětlovat ve škole dětem, co mají číst, jako to přece je nesmysl, aby tohle zrovna měl na starost člověk v tísni. Navíc jsem si Šimon Pánek, to je předseda Člověka v tísni, prohlásil, že jeho nadace bude pečlivě sledovat činnost poslanců a kontrolovat jejich činnost a senátorů. A já jsem, opačně, to má být přece opačně. Takže tady vidíme, že v podstatě tu politiku ovládají tyhle ty neziskové organizace, které se sice maskují, já tomu říkám úplně na rovinu, že se maskují humanitární pomocí, ale jejich hlavní činnost je potom ovlivňovat politiku tady u nás a ovlivňují zásadně proti vůli většiny tohoto národa. Myslím si, že se to tak vyvinulo, že možná to tak na začátku... Možná nebylo, ne, ale teď to tak ale je. Teď to tak je, že... Podívejte, evropské hodnoty. Tak to je, myslím, úplně ten nejkřiklavější příklad toho, jak to nemá vypadat. Jo, ale zase to je právě ideální příklad, protože na tom pak člověk pochopí všechno. Jako je přece úplně absurdní, aby někdo, jako je Jakub Janda, tady dělal nějaké seznamy ideologických nepřátel, ano. Jako závadných osob, jako jsme my dva. Ano, jsme tam my dva. Takže asi z toho vyplývá, že něco děláme dobře. Ano, a jsme v dobré společnosti. Tak... Oni se tím ani netají. Jako mě fascinuje vlastně ta licoměrnost nebo ten dvojí metr nebo ta možná drzost, tomu říct, že vlastně oni dělají pořád nějaké seznamy, někoho kádrují, z něčeho podezřívají. V podstatě každý, kdo dovolí v demokracii projevit svůj názor, který je odlišný od toho jejich,
tak dostane hned nějakou nálepku. Najednou úplně co říká, prostě někam se zařadí, nějak se urazí a nezve se pak nikam a prostě jako dává se na okraj té společnosti. A oni ale už ani neskrývají, jim to vlastně přijde normálně, že když to jako platí Amerika, tak vlastně je to jako dobře. A když to jako neplatí, tak je to špatně. To znamená, zrovna tenhle ten think tank evropské hodnoty dostává přímo peníze od americké ambasády a takových jsou tady mraky. A teďka, že jo, vlastně dostal třeba deník Referendum grant na to, že vlastně se má infiltrovat mezi extremisty a radikály a xenofoby, to znamená mezi tu alternativu a tu vlasteneckou scénu a má prostě za peníze vlastně těchhle těch zase cizích států. Aha. Tam je německá nějaká nadace, tady mám napsaný, abych to řekl dobře. Friedrich Ebert Stiftung Prague a nadační fond nezávislé žurnalistiky, což je fakt jako vtipný. To je asi jako, když se tomu dnešnímu systému říká demokracie, tak tady to je nezávislá žurnalistika. Jo, a takhle to vlastně se vším. Takže vlastně Německo si zaplatí tady projekt, že se tady má kydat špína na lidi, kteří mají nějaký jiný názor, ale přece čím víc dělají tyhle ty věci nedemokratické, tak tím více ohánějí vlastně demokracii. Ale položím takovou provokativní otázku. Proč se pořád do někoho montují? Proč se radši nestarají o to, aby dělali oni dobře to, co mají, aby lidi je, já nevím, četli nebo poslouchali nebo nebyli na ně naštvaní? Co pak jako... Já si prostě chci psát to, co já uznám za vhodný a oni ať si taky píšou ty svoje věci. Jo, ať si čtenář rozhodne, ale jestli to je blbost nebo ne. Pane Hvidláku, vy jste placen z toho, co si vyděláte svou prací. Oni jsou placeni za to, aby se naváželi do těch druhých, aby tu práci i vaší, i naší dehonestovali, aby z nás dělali nějaké šílence a extremisty a já nevím, co ještě. Za to jsou placení a ta jejich činnost je zadaná. Oni dostanou zadání. Já jsem dokonce slyšel takový návrh, že se vyjmenovaly jména a tam se řeklo, a teďka na tyhle ty se nakydá špína. A je úplně jedno, jestli je to pravda, anebo jestli je to lež, která se později ukáže jako lež, protože francouzské přísloví jedno staré říká, není kouře bez ohně a ty lidi už si v té hlavě jim zbyde jenom to, ježiš, teda ten člověk, to je nějaký hajzl. Ale jestliže se za půl roku ukáže, že to byla lež, tak to už se k ním nedostane, už to tam z té hlavy nevytěsní. To je jejich práce, tohleto ovlivňování, vymývání mozku. A správně jste řekl, největší svinstvo je, že tyhle ty nadace začínají ovlivňovat i děti ve školkách a ve školách a dokonce pronikají i ty svý chapadla, jak chobotnice, si strkají i do různých veřejnoprávních velkých médií, celé České televize v tom studiu Datard jsou nastrkaný tyhleti lidé a to mi psali naši posluchači s hrůzou, co viděli za pohádky na tom pro ty děti ten data, jak se to jmenuje? Dčko, no já data, to zase... To jste kupoval bračku. Tak, tohle to je nějaký vlastně dětské vysílání, že dokonce už mi maminky některé říkali, že to dětem zakazují pouštět, protože to je tak něco, že tam říkají, že v podstatě bílá pleť je špatná a já nevím co, jo. Já nevím, já to radši nesleduji. To já to taky nevídám, já se na dětský filmy. Já už taky. Jo. Ale tohleto Dčko, to je pro ty nejmenší diváky. To je strašný a tam jsou nalezlí. Oni se tam infiltrují, rozumíte? To je to propojení. Ale on je to i dobrý biznis, protože tím, že vlastně to má zelenou a tím, že ty různí mecenáši jako je právě ten George Sereš, tak oni
Oni vlastně rozdávají ty granty právě na ty, řekněme, ideologicky žádoucí věci. Takže vlastně ono je na to, on je na to prostě napojený celý vlastně biznis, celé odvětví a jako řekněme, dobře se z toho některým lidem žije. A když se vlastně podíváme třeba i, teď se odbočím, ale třeba i to ta integrace třeba cizinců a tyhle, to jsou vlastně všechno obory, kde řekněme je snaží se napojit na ty penězovody, než třeba jako pracovat. Nebo přesně tak. Když se, pane Vidláku, podíváte na systém výuky na humanitárních věcech univerzit, tak to pro nás, pro starší, to je děs a hrůza. A ti absolventi, tak ti jsou v podstatě na trhu práce bezcenní nezaměstnatelní, ale jsou zaměstnatelní právě v těchto nadacích. A jenom pro informaci, já jsem se tady docela podrobně zabýval problémy letů. A tak jsem narazil v těch různých materiálech, co jsem kvůli tomu hledal, i na Romské muzeum v Brně, které dostává šílené peníze a které ty lety, až tam bude ten památník za miliardu pomalu všechno, dohromady to bude stát skoro 980 milionů. Myslím, výkup, postavení, asanace a tak dále. Tak tam je strašně moc pracovníků. Návštěvnost tam není uvedená, protože oni mají výstavní síň a tam nikdo nechodí. Ale mají asi 25 nebo 27 oddělení a tam berou peníze. Třeba tam je referent pro audio, referent pro video, referent pro audio-video. Jo, a všichni berou slušné peníze, ale to nejdůležitější. Všichni jsou to absolventi, mladí absolventi humanitárních oborů, těch nesmyslných oborů na univerzitách současnosti. To jsou ty nové kádry. Nové kádry, kteří nic jiného neumějí a ty zaměstnávají takovéto organizace. No, což samozřejmě není jejich chyba, že nic neumí, protože oni by se měli, nebo záleží, co je naučit, že jo, ty školy, ale oni je právě naučit to, aby byli, řekněme, poslušní a tvární. Při té příležitosti jsem si teďka vzpomněl někde na Facebooku. Někdo sdílel post, jak nějaká právě studentka, myslím, filozofické fakulty, tak se tam jako ohromně radovala z toho, že vlastně někoho udala na Facebooku, ano, a že mu zrušili profil a ona říkám, tak koho nabonzuju teď. Jo, a takhle vlastně jako se vychovávají tím mladí a tak ono to je napříč věkem, jako ono vlastně to útočí ze všech stran, ale já v těch školách je to samozřejmě jako velmi nebezpečné. Je to velmi nebezpečné, vysvětlím proč. Podívejte, ti starší, kteří zažili minulý režim a zažili množství těch agentů STB, který tam byli roztrkaný všude po těch městech, a mnozí byli profláknutí, jo, protože tam uškodili, tak ti se oblbnout nedají. Ale ti mladí, polistopadoví, tak to už jsou dneska pomalu, se blíží ke 30, ti, co se narodili potom listopadu, ti už to neznají. Tak ti si myslí, že dělají něco čestného, něco správného a přitom se chovají stejně tak jako konfidenti gestapa, stejně tak jako za první republiky konfirenti policie, CCK policie, a jako se třeba po Bílé hoře chovali konfirenti Habsburské monarchie, kteří udávali Čechy i za to, a přišlo jich spoustu ohravu o život, že mají českou Bibli kralickou. A toto je to, co dělá ta studentka, to je totéž, to je normální konfidenství. Řekl bych to takto. Mění se pouze kulisy. Jo, ale teď my se dostáváme vlastně do doby, kdy to je ten paradox, že vlastně ti
co nejvíc hájí tu demokracii, vlastně ti liberálové, což by samozřejmě mělo vypadat úplně jinak, jinak jako liberální ano, myšlení. Jako já bych asi byl taky liberál, kdyby to znamenalo to, co to má znamenat. Ale jak je to všechno, jak se ty pojmy vlastně otáčejí a deformují, jak je to všechno naruby, jak se to, jak se ten svět zbláznil. Ano. Tak ono to vlastně začíná připomínat úplně vlastně, oni jsou jako ty komunisti vlastně myšlením. Oni proti komunistům vlastně bojují, ale sami se jimi stali. Já tomu říkám, že jsou to, víte, mě nevadili komunisti, mě vadili bolševici. No, jo, protože ale bolševik, komunista bolševik, to byl ten kovaný, který vidí jeden ten jediný názor a neuhne z něj. Ty svazáci takový, jo. A tihleti se chovají, tihleti zuníčkáři dneska, neziskovkáři, se chovají jako ti bolševici za občanské války, kdo nejde s námi, jde proti nám, ale oni se chovají, prosím vás, stejně jako se chovali henleinovci v Sudetech před válkou a stejně tak se chovali vycvičeny byly jednotky SA. Ty byly také takhle roztrkaní do jednotlivých organizací a byly vycvičeni. Tyhle ty jsou taky vycvičeni. Sice ne ve vojenství, no, asi ale řekneme, jsou vycvičeni v té retorice třeba, v tom postupu. Ale je to taková ta, řekněme, ta ono se to děje mnohem nenápadněji jakoby než dřív a to je to stejné jako třeba řekněme s těmi různými s tím budováním toho impéria, o kterém jsme taky mluvili, že prostě mění se ty metody. Je to prostě, že tam hnedka nenakráčí tanky, ale dělá se to jako řekněme zákulisně. Tak teď to tak jako se vlastně vyvíjí, že teď je to prostě v té fázi, kdy ti lidi to ani nevědí, čím jsou třeba často, oni jim to přijde přirozené, oni vlastně jsou tím obklopeni, tak ono, když se člověk podívá třeba, jak se vůbec, jaký je tón, nebo jaká je retorika těch médií, tak jako ono by bylo velmi divné, kdyby ti mladí, řekněme, kdyby se to takhle nestalo, protože oni to jenom kopírují, oni vlastně myslí, že to je jako normálně, oni si na to zvykli. Ano, oni si na to zvykli, to je přesně ono. To je přesně ono. Je na to taková, no nebudu to zdržovat, ale jsou na to i takové bajky, že si na to potom lidi zvyknou a je to ta známá bajka od La Fontaine o té ohradě, o těch ovcích a když tu ohradu jim ten majitel dal pryč, tak ty ovce tam byly pořád v tom kruhu, protože zkrátka nebyly zvyklé na svobodu a nebyly zvyklé odejít. A my se točíme v tom kruhu neustále, ty lidi jsou na to navyklí těmi médií a oni nejsou schopni dohlédnout za roh, nejsou schopni se podívat i na fakta z druhé strany. A když mám tady, opravdu se nám tady objevují mladí posluchači a jeden z nich mi napsal krásný dopis, a já ho nebudu číst, ale jenom řeknu velice dvěma větama, co řekl. On mi tam napsal v podstatě, že se o nás dověděl náhodou a že ze začátku, když nás poslouchal, tak na nás nadával, ale přes toho to zaujalo, poslouchal a nakonec se mu otevřeli oči. Ale když s těmi otevřenými očima přijde mezi ty své vrstevníky, tak oni na něj koukají jako na blázna a okamžitě ho vyčlenili z té své skupiny. No to je jasný, to přesně ono a vlastně proto hodně lidí, nebo vlastně ten zvyk je, bylo to za komunismu, je to i dneska, vlastně to za obou těch režimů, dneska je to stále silnější taky a to je to, že vlastně ty lidi se přikloní vždycky k té zdánlivě silnější straně, k té většině, protože prostě ne každý unese to, aby si na něj ukazovali, aby se mu někde v práci posmívali, aby mu pořád někdo nadával, dával nějaké ošklivé nálepky, tak ono je vlastně pohodlnější přiklonit se na tu stranu té většiny a trošku si to zjednodušit. Takže dneska jsme to dopracovali úplně do stejné fáze, kdy něco jiného si lidi myslí, teda pokud vůbec myslí. Pokud vůbec myslí. A něco jiného říkají na veřejnosti
a něco jiného říkají doma. Já jsem se na jedné akci potkal s vysoce postaveným manažerem, který jsem říkal, jako já samozřejmě vím, že to všechno je jinak, ale vlastně z biznisového hlediska nemůžu si dovolit zatím vůbec někde no, jako říkat ty věci na to přišlo všechno, ano, takže, ano. Jako to je, a takhle je to ve všem. Víte, jaký je rozdíl mezi my jsme odbojáři de facto, jo? Protože my jsme protirežimní, my jsme na straně pravdy. A ti lidé, kteří jsou na straně pravdy, tak jsou nepohodlní každému režimu. Protože my, aspoň my tady v Atvit píšete, říkáme pravdu, padni komu padni. My jsme drželi palce Donaldu Trumpovi. My jsme drželi palce Vladimíru Putinovi. My jsme drželi palce míru, mírovým jednáním. A oni, ti lidé, kteří jsou nepohodlní, tak jsou samozřejmě označovaní různými těmi nálepkami. A ti, kteří nechtějí a jsou pohodlní, tak oni si třeba říkají, no oni tam možná pravdu mají, ale já to nikdy říkat nebudu, protože bych mohl přijít o práci. Protože bych mohl přijít o tohleto. Bohu, mohli by mě vyhodit třeba nějakého oddílu, nebo já nevím. A to je přesně ta, a zase já to řeknu slušně, zbabělost z českého člověka. Podívejte se na ty dederony. To je všude, v celé Evropě. Ale podívejte se na ty dederony. Ty už tam 14 dní masivně demonstrují. Posledně jsme viděli záběry a odhadovali jsme to na 40-50 tisíc lidí. Chodí tam... To znamená, že v médiích tak tisícovka? Cože? No, ano, oni tam psali tak tisícovka samozřejmě, ale když to vidíte na těch videích z nějakého balkonu, že to je ulice velká asi jako Václavák, je plná, to byla řeka. Jo? Tak ti lidé se tam tolik nebojí, jako tady u nás. Toto, že u nás se máme no, moc dobře. No, to není, že by se tolik nebáli, ale ta situace je vyhrocenější, to znamená, oni už jako ztrácejí nervy, to už je to otravuje. To znamená, my zatím pořád naše největší starost je, jestli bude supermarket otevřený i v neděli, nebo ne. Teď a oni řeší jiný důležitý věc. Teď jsem, pane Vidláku, že se chytli naši kriminalisté nebo tajné služby džihadistů, který měl... Jo, to jsem psal dneska. ...nějaký ty výrobu k nějakým bombám, jo, a kdyby ho nechytli, tak to co někde v metru odpálil. Slovák v Česku. No a byl to zanícený teda džihadista. Jmenoval se na Abdurrahman, ano, to jsem fakt šel do kolen. Byl to ano, Slovák, Magor. V Česku, Magor. Ale on si myslí, že není Magor, on je bojovník za pravdu, on přestoupil k islámu. No. Takže to je přesně to, z čeho já se obávám. Nedávno jsem slyšel nějakého našeho politika, takového sluníčkářského stopky, myslím, že byl, který říkal Farský, tak ze stanu. A ten říkal migranta nevidět. Jo, v televizi. Já říkám doprčice práce. Ať se jde podívat na Václavák. Vždyť tam večer už se nedá beze strachu jít, tam už nikdo jiný není. Ale hlavně, vlastně to je argumentace taková jako, že tady vlastně nejsou. Ale tady o to přece nejde. Tady jde vlastně o to, že se, je na to třeba se dívat v tom širším kontextu. Vlastně co se děje s maďarskou, nebo jako co, jak vlastně se přistupuje k Maďarsku, pak co se děje u našich sousedů v Německu, teď to bylo že blízko v tom Sasku. Francie, ta je celá na nohou, o tom se nepíše, o tom jsem psal teďka vlastně článek v té minulé Šifře. Francie se bouří, protože tam jsou demonstrace po celé zemi a dokonce zastavili Tour de France, cyklistický závod, ale ono, když se to podá jakože jenom nějaký tom náhodou někdo zastavil. Oni, jak to psali? Zemědělci. Zemědělci, jasně. Že tam zemědělci protestují. Ale oni vlastně, když se to jako všechno vytrhává z kontextu, nedává do souvislosti, jak to jako může vypadat, že je to na pohodě, ale ty lidi přece jakoby neprotestují, protože tady je hodně migrantů, ale prostě proto, že Evropská unie se centrálně snaží vlastně zavést a v podstatě, aby to vypadalo tak, jak je to ve Francii, v Německu, ve Švédsku. Zničit evropskou kulturu. Dobře, když to řekneme. Je to tak.
Je to tak, protože zase pak se budou moct zavádět skvělá bezpečnostní opatření. Bude chaos, lidi se budou bát a bude se líp vládnout. Přesně tak, bude se líp vládnout, protože lidi budou ušlápnutý strachy. Vážení posluchači, my si teď dáme s panem Vidlákem 15 minut přestávku a se nebavili zrovna o příjemných tématech, tak si dáme trošičku příjemnější muziky. No tak tady sice bude pan Fousek zpívat o tom, že to je divná doba, ale on to píše, zpívá humorně, ale nejdřív tady, protože jsme se tady zmínili, aspoň já jsem se zmiňoval i o farmě zvířat, tak si dáme nějaký medvědy, co nevědí. Je po přestávce a já přeju panu šéfredaktorovi časopisu Šifra Milanu Vidlákovi ještě jednou dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer. Teď můžete, vážení posluchači, volat na telefon 731 727 756 nebo psát SMSky, ale ještě než se dostaneme k vašim SMSkám, které už tady nějaké máme, tak by mě zajímalo, pane Vidláku, názor na to, určitě jste četl tu rakouskou vejdenskou učitelku, která je Wiesingerová se jmenuje, která je v takovém krásné čtvrtí, Favoritem se to jmenuje, která popisovala v tom svém článku neblahý vliv muslimských dětí ve škole, už na střední škole. Tam píše, že v podstatě ty muslimské děti zaprvé terorizují všechny ostatní, nechtějí tam ty rakouské děti chodit, za druhý vůbec neprojevují zájem o výuku, protože na jakoukoliv výuku odpovídají, všechno je napsáno v Koránu, nic jiného se učit nemusím. A ona si tam zaprvé nemá vůbec žádnou podporu vedení školy, nemá vůbec žádnou podporu vedení města nebo té čtvrti. Všichni dělají mrtvého brouka a že to je v pořádku. A v podstatě ona tam nakonec napsala, že úroveň výuky se dostala pomalu do středověku. Tak toto dělají neziskovky, které infiltrují ty své emisary do těch škol a oni jim tam tyhle ty muslimské, islámské záležitosti těm dětem předkládají. No, já bych jako s tím samozřejmě souhlasím, to je vždycky vlastně zkušenost toho člověka, který tom dělá, to znamená, pokud někdo podá takovou výpověď, vždycky je důležité vlastně to poslouchat, protože ten člověk má s tím tu přímou zkušenost. Ale není to prožitek. To jedna paní povídala, není to nějaký dohad, je to prostě její přímá výpověď. Ale mě zaujalo jenom to vlastně doplnit, protože já hodně sleduju pana poslance Klause mladšího a jeho různé vlastně komenty, jak ty odborné, tak ty názorové. A on jako expert přes školství hodně vlastně kritizuje i úroveň toho českého školství, které zase jehož úroveň zase klesá zatím z jiných důvodů, a to je tím, že jako tady je vlastně obrovský počet těch soukromých škol, protože jak jsou tady ty zákony, že tady vlastně policajt musí mít vysokou a úřední, tak oni to pak nakupují ve velkém, protože kdo by stíhal ještě při práci někdy v 50 studovat, když 30 let už nechodí do školy, tak to jsou ty kauzy, že jo, jak se prostě ty diplomky opisují a tak. Ale jakože ta úroveň toho školství vlastně klesá i u nás, takže pak si člověk ještě představí, když se do toho přidá ještě to, tak jako za chvilku budeme taky celkově ta Evropa jde do kopru. Celosvětově. Já jsem nedávno viděl, prosím vás, takovou na videu na YouTube, takovou anketu ve Spojených státech, kde se ptali těch lidí a studentů, aby řekli nějaký název státu začínajícího na U, na U, teda na U. A představte si, že oni si nespomněli ani na to USA. Jo, tam říkali Utah, Yucatán a takhle ty, co někde slyšeli. A další otázka byla, jestli vědí, jakou měnou se platí ve Velké Británii. Ani jeden, jestli to bylo náhodně vybrané, to nebo schválně, nevím. Ale viděl jsem zase naši
anketu tady v České republice u středoškoláků a ptali se jich na data, na letopočty 1918, 1938, 48, 68, 89 a oni nevěděli, maximálně něco málo věděli o 89. Havel, že jo, a tak dále. A pak jsem se tady bavil s jedním z našich hostů, který má kantora, přítele, a říkal, že ten jim tam podrobně tato data významná pro Československo a Českou republiku připomínal. A víte, jaký byl výsledek? Když se na závěr 3 hodiny tomu věnoval výuky, ptal, tak jak myslíte, že to dopadlo? Blbě. Ti studenti nevěděli nic, protože je to prostě nezajímalo. Měl to dát na YouTube. Prostě je to nezajímalo. Je to neskutečné, co se to tady děje. Zeptám se vás, myslíte si, že je ještě v té Evropě, nemocné Evropě, kterou vládne fašizující se, stále více se fašizující Evropská unie, Evropská komise, že je ještě šance na to, abychom se navrátili my v Evropě k těm svým kořenům. Navrátili se ke své historii, navrátili se ke svým vědomostem, ke svým výukám. Myslíte si, že je to vůbec možné? A nebo to spěje k totálnímu rozpadu společnosti jako takové? Ale máme telefon, tak já vemu telefon. Pak se k tomu vrátíme. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Valenta, České Budějovice, zdravím pana Vidláka, zdravím vás, pane Kapale. Jsem chtěl se zeptat na ten článek, jak se psal o Deutsche Bank a ohledně toho, že HNA Group, to je čínská společnost, která vlastně opouští akcie té Deutsche Bank, tak jakým způsobem si myslíte, že to bude probíhat, nebo jak dlouho se ta Deutsche Bank ještě bude držet nad vodou, protože asi minulý rok, koncem minulého roku, už probleslo, že prostě jsou ve velkých potížích a teď, když jsem četl ten váš článek, tak to mi přijde vyloženě, že půjdou ke dnu. Jo? Tak jenom odhad, kdy, jak to může dlouho ještě trvat. Děkuju. Já bych jenom vlastně uvedl trošku kontext toho dotazu Pavlova. Já jsem teďka psal článek, dával jsem ho na web šifry, protože je 10 let od vypuknutí té finanční krize. A jsem tam vlastně při té příležitosti zmínil, že začaly klesat výrazně akcie Deutsche Bank. A ono se to děje už vlastně delší dobu. Ale teď se to stalo, ten další pokles byl kvůli tomu, že čínská korporace HNA Group oznámila, že vlastně se odtamtud stahuje. Ono to není primárně asi kvůli Deutsche Bank, ale kvůli tomu, že oni mají stejné potíže, ta čínská společnost, jako ta CFC, to CFC Group, co tady měl ten pan prezident Zeman, toho poradce, jak ho zavřeli. Tak tady ten šéf toho nezavřeli, ten spad ze zdi někde v Provence, ten je po smrti, takže oni vlastně, tam je ten tlak od čínské vlády na to, aby oni nebyli tak předlužený, aby tolik neexpandovali, takže proto vlastně odešli, ale ta Deutsche Bank je v pytli celkově, protože to je něco jako byli, ona má vlastně dlouhodobě problémy a já si nemyslím, že půjde úplně ke dnu, že kdyby to něco takového hrozilo, tak se stane něco jako tenkrát v Americe, že prostě německá vláda to nějak podrží nebo něco takového. Spíš, co mě zaujalo, je, a o tom chystám vlastně článek do příští šifry, a to je, že vlastně Američani jdou tvrdě po Němcích, což je velmi zajímavý, protože já bych uvedl jenom těch pár příkladů, kromě Volkswagenu, který začal tím, že ty emise, ano, že ano, americký úřad to bylo umělé, protože vlastně to dělají všichni, protože ty emise jsou naprosto nerealisticky nastaveny, takže všichni mají nějaký software na to, aby to prošlo těmi testy, ale jenom Volkswagen je za to bit. Protože ano. Další věc byla ta, že firma Monsanto,
která vypouští úspěšně nebo otravuje tuhleto planetu už desítky let. Agent Orange vylili na Vietnam geneticky modifikovaný potraviny Roundup, glyfosáty, ty to jedou prostě ve velkým, tak celou dobu prostě se nic nedělo, a když třeba nějaký včelařský ústav ve Spojených státech mluvil o tom, jak to zabíjí včely glyfosát, tak najednou se odmlčil a pak se zjistilo, že ho Monsanto koupilo. Takže celou dobu to jelo takhle a sotva Monsanto se spojilo nebo koupil ho německý gigant Bayer, tak najednou jsou tisíce žalob na to, že je Monsanto jedovatý, jako najednou. Teďka to vyhrál nějaký učitel, vyhrál prostě nějaký strašný odškodný za to, že s tím stříkal někde ve škole na dvoře a dostal rakovinu. Takže vlastně oni jdou tvrdě po Německu. A když Merkelová řekla, že zvládnou se o svoji bezpečnost postarat sami, tak oproti tomu vyhlášení, že se mají ti američtí vojáci stáhnout z Německa, tam je 35 tisíc vojáků. Ale jsou posílený o další. Tak, no, tak teď tam další 1500 poslali. Takže očekávám, že žádná změna politiky nebude, protože když jako to je vlastně největší základna americká v Evropě a hlavně od druhé světové války, oni v podstatě tímhletím jsou jako odsouzení k nesamostatnosti, jsou, když to řeknou, se k tomu dostaneme. Já bych jenom dodal, že Angela Merkelová pod tlakem svých korporací tak nestaví se proti Nord Streamu 2 a jeden ten americký politik, já si jméno nepamatuju, prohlásil, že Nord Stream 2 je hrdlo lahve, že to se zdá jenom jako úzké malé, ale že to má daleko větší význam. No samozřejmě, protože oni už si plánovali, že budou kupovat levný plyn z Ruska, už taky několik, je popsáno několik velkých tankerů na ten plyn, který jeli do Ameriky, a potom sem chtějí ten ruský plyn vydávající za frekovací prodávat asi za trojnásobnou cenu. No, a to je ono. A ještě vlastně k té Deutsche Bank, abych to jenom uzavřel, tenhle ten okruh, nebo tuhle tu otázku. Tak to, co spustilo vlastně ještě ten pokles akcí další, tak bylo oznámení zase amerického úřadu, že jako jediná banka neprošly těmi jejich zátěžovými testy. To je náhoda. Monsanto, Volkswagen, to jedou prostě ve velkém, protože Německo se chce vlastně jako kolonie americká osamostatnit nebo trhnout, nebo oni potřebují vlastně víc lepší vztahy s Ruskem, a to zase jako tam Američani nechtějí, takže tam se to mele. Němci mají problém. Po druhé světové válce, proto tam taky jsou, jediný stát, který okupuje jiný stát 70 let nebo 80 let po válce, je Amerika, nebo Spojené státy. A oni mají smlouvu platnou do roku 2099, v podstatě je to vazalská smlouva Německa, protože každý nově zvolený kancléř počínaje Konrádem Adenauerem hned po válce, tak a ono ještě předtím, když tam byl Erhard, jo, který nastavil takzvaný německý ekonomický zázrak Karlsneš Erhard, tak už ten musel nejdřív jet do Washingtonu a tam podepsat prohlášení, že nebude dělat určité věci, protože oni jsou jejich vazaly až do roku 2099. Já myslím, že to vidíte, pane Kaplačeně, oni jenom posilují demokracii. Ano, posilují demokracii. A právě proto posilují ty vojáky, jo, a tam do toho. A právě proto oni jsou teďka v té válce s Německem, právě kvůli tomu, že Angela pod vlivem těch velkých lobby, vemte si, že RWE má svůj velký podíl v tom ruském Gazpromu, že jo? Takže a Schröder je vrchní, a Schröder je vrchní ten, nějak, lobista, no, nebo ne, funkci, jako, tak ve správní radě, nebo no, jasně, takový, no, jako, de facto takže, je to lobista. Tak to je, a takže teď sebe podíváme na SMSky už. A pak se vrátíme k tomu. Tak tady máme je tady nejdřív. Zdravím pana Bydláka i vás, pane Kapole. Co říkáte na to, na tu podle mě až šílenost, že bývalý belgický premiér a současný europoslanec
Guy Verhofstadt vyzval Spojené státy, aby zakročili proti Maďarsku, které podle něj narušuje mezinárodní pořádek. Parlamentní list je dopsaný. Díky za zajímavé povídání. Franta Kabrna. No, tak aspoň vidíme, jak uvažujou. Jako to je fakt, to mě, promiňte, že se směju, to asi není úplně k smíchu, ale já jsem tohle to zrovna nečet a přijde mi to jako ale fakt bizarní. Ale to je přesně to, co já říkám už dlouhou dobu. Každý stát, který se nechce zbavit své suverenity, i když omezené Lisabonskou smlouvou, a který se chce zůstat svébytným suverením v rámci možností, no tak je špatný. Oni potřebují mít, pane Vidláku, přece ty státy totálně podřízené kolonie. Nezdá se vám taky? To tak je, protože ono celé tohleto hlasování vlastně proti Maďarsku, když si vemte jenom tu bizarnost té situace, že se hlasuje o tom, že se potrestá země za to, že se odchyluje od nějakých hodnot. A co to jako jsou ty hodnoty? Jako kdo to definuje? Nebo proč bych já se nemohl odchylit od nějakých hodnot? Jako přece ta Evropská unie původně vznikla jako, řekněme, nějaké společenství obchodní. To bylo EHS, Evropské hospodářské společenství. Takže takže volný obchod, ano. Zjednodušení cel, potom ten volný pohyb osob. Dobře, ale teď jakože nám prostě budou určovat vlastně hodnoty, ale jako kdo to definuje? Evropská komise? A Evropská kdo to říká komise. Evropské komisi? Kdo vládá Evropskou komisi? To nevíme. No, předpokládáme. Jinak ještě k tomu jeden takový poznatek. Existuje tady taková soutěž o nejlepší město Evropské unie, kulturní a tak dále. Maďarský Kecskemét se tam přihlásil a napsali tam video, je to opravdu krásné město s bohatým kulturním životem a Evropská komise, ty úředníci, které jsou pověření tímhletím, tak jim odepsali, že ho vyřadili z té soutěže a víte proč? Nevím. Je tam příliš mnoho bílých, šťastných, smějících se lidí a není tam vidět jediný barevný obyvatel či migrant. Není to fake news? Já jsem to četl na mass médiích. Na mainstreamu. Jakože by to až takhle jako natvrdo řekl. Mám dojem, že jsem to četl na Novinkách. No, tak to je pěkný. A dokonce tam bylo video, myslím, že tam bylo to video, nebo někde, no myslím, že na Novinkách, takže tam bylo i video, které oni tam poslali a tam to bylo úplně normální. Tak je pravda, že jako nemůžou se hlásit do nějaký soutěže, jako není horšího prohřešku, než být bílý heterosexuální muž. Ano, přesně tak. Takže jestli tam měli tuhletu převahu, tak to neměli šanci. Tak teď je mu ten telefon. Dobrý večer, Pepo. Můžete hovořit? Slyšíme se? Halo? Tak to bylo nějaká... On nám chtěl zahrát hymnu. Asi já, ne. Ježíš Maria, tak to já jsem si myslel, že to je že tam ne, něco nevím, skočilo. Ne, že začal hrát Kde domov můj, no, nebo něco jistě, ale já na kytaru. To... No nevím, jestli nevím, třeba ale... si pouštěl. Já vím, ale radši bych tu hymnu zahrál někdy v patřičné úrovni. Tak. Takže teď Pepa volá znova. Tak Pepo, můžete hovořit, prosím, ale nehrajte, protože to je špatně slyšet. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia a chci se zeptat pana šéfredaktora časopisu Šifra. Máte rád kapelu Ortel nebo posloucháte kapelu Ortel? Děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrý večer, Pepo. Já nejsem úplně nějaký skalní fanda, nebo tak já vlastně poslouchám žánry, například já poslouchám jazz, já poslouchám jakoby lecos, ale jako, ačkoliv nejsem nějaký velký fanoušek, že bych znal ty jejich písničky nějak podrobně nebo hodně, tak ale rozhodně nejsem vlastně
proti nebo nekritizuju to, nebo mně se to třeba jako hudebně, není to úplně můj šálek kávy jako hudebně, ale jako nemám vlastně proti tomu nic, nebo respektive líbí se mi třeba i nějaký ty postoje nebo tak, takže jako spíš asi nemám rád jako tenhle druh hudby, asi tak bych to řekl. Tak my jsme snad jediné rádio, kterého Ortela hraje pravidelně každý den, protože ho považujeme za hlavně jeho texty, za ryze vlastenecké texty. A například tady jsem si připravil teď na závěr našeho pořadu od Ortela jeho, řekl bych, takovou hymnu Mešitu. Tak Mešita byla složená mnohem dříve, než vypukla krize migrantská. Já znám dobře, abych se přiznal, jakože neznám třeba celý ty alba, tak já znám asi dvě nebo tři písničky jakoby dobře, který vlastně se mi líbí. Jedna z nich je ta Mešita a pak tam bylo ještě nějaká něco Zůstaň mým domovem. Nebo Zůstaň mým domovem, ano. Jsem ano, takhle ano. Jako v autě, nebo tak ano. Jsem to jel, ale nepovažuji se za nějakého fandu nebo znalce, nebo tak to vůbec. Tak máme tady dotaz na Svobodné fórum, bylo to Fórum 24, no tak to je známý ten fake news, teda myslím to ironicky teďka. 12.9. píší, že Babišovi hrozí 10 let vězení za to, že si z peněz od Evropské unie postavil luxusní venkovské sídlo, co vy na to? Franto, to se neustále jedná o to Čapí hnízdo. Já myslím, že se nic takového se nestane. A Forum 24, to je server, který je řízený evropskými hodnotami. Jo, takže já tomu nevěřím. Já myslím, že oni se tváří jako alternativa, ale jsou řízený. Myslím, že pokud by měl pan premiér nějaký opravdu mít nějaký problém, tak tohle je taková maličkost, že tohle to nebude. Že ne. Jako to Čapí hnízdo je v podstatě detail ve srovnání s těmi ostatními věcmi. Já bych řekl, že on má natolik dobře zaplacené a chytré a opravdu právníky na úrovni, že takové blbosti asi nebude dělat. Tak jako pokud by ho někdo chtěl sundat z Evropy, tak za něco jiného. Jendo, já tě zdravím. Já taky tebe zdravím, zdravím ani pana Vidlaka a jsem rád, že zase je dobrý pořad, jako skoro každý den, vždycky od 6 hodin posloukám. No, a já jsem chtěl jenom k tomu dodat, jak jste se bavili v té první části o tom Řecku, tak právě ten můj přítel ze Snuly, co zemřel, Statis Prusalis, tak on tady tež jako odešel k nám do republiky s rodinou, protože ten jeho otec, jako ten mu zahynul právě, on byl jako partizán a v té době, tak mu zahynul, tak on se tu vrátil s rodinou. No, to byla to válka. No a žil tady celou dobu, no a jeho tomu otcovi naspíval pěknou písničku tež, jako. No. Až bude, Pepo, Jendo, až budeme hrát, Soně, až bude hrát zase písničku na přání, tak tam zase pro tebe některou z toho alba dáme, jo? Dobře, děkuju za tím moc. A jinak příspěvek přišel jenom... Jo, přišel a dobrý, taky no, gratulace za vyznamenání. Ano, takže no, děkuju za tím a budu poslouchat dále. Jasně, měj se, ahoj. No, tež taky, ahoj. Tak to nebyla žádná otázka. Tak já bych se teď vrátil k té otázce před tím, co jsme nedopovídali o tom, jestli si myslíte, jestli se někdy vůbec to školství a co bych se mělo dělat. No, jako pokud někdo tady rozumí školství a mohl by, řekněme, zmírnit nějaké věci nebo trošku pootočit tím kormidlem Titaniku, tak by to musel být asi Václav Klaus mladší, protože on je jednak schopný manažer a jednak, jako řekněme, by je proti všem těm zhůvěřilostem typu inkluze a tak. Takže jako to je asi ale příliš
jako to, jste to myslel spíš asi vlastně jako... Já jsem to myslel v Evropě, jestli vůbec, protože no, to je celoevropský problém s těmi, nesourodými prvky v tom školství. No, tam jako, těžko o něco opírat nějaký optimismus, nebo tady to, já si spíš myslím, že jako jste se ptali, jestli se to jako může někam vrátit, jako ono to ani předtím nebyla žádná hitparáda, ale teď si myslím, že už se to posunulo tak daleko, že my tady spíš už jako hrajeme vůbec o nějaký o nějaké přežití, nebo jako vůbec no, co se to týče se sypalo, jak domeček z karet. Vzdělanosti, tak vzdělanost v 89. roce jsme byli počítani mezi 5 nejvzdělanějších národů a dneska jsme spadli, jsem nedávno četl nějaké 64. místo. Tak ono záleží zase, z jakého úhlu se to hodnotí. Ono je někdy možná lepší být nevzdělaný, než být vzdělaný podle toho, protože já teď spíš trošičku to vemu z jiného úhlu a to je to, že jsme si celou dobu mysleli, nebo já jsem si celou dobu myslel, že jako spousta lidí, že vlastně po tom roce 89, že vlastně na tom západě, že mají vlastně to svobodné, řekněme, myšlení nebo chování, že ta demokracie je nějak, na nějaké úrovni, jenomže my jsme si vůbec nevšimli tady, protože jsme se starali tady o ten náš komunismus a postkomunismus, tak jsme si nevšimli, že oni jim tam desítky let vlastně vymejvali hlavy něčím úplně jiným. Což ono to nebylo úplně tak nápadný, jo, ale teďka jako oni jsou na tom v podstatě hůř než my, protože nás teď paradoxně zachránilo to, že jsme neprocházeli třeba od 70. let tím stejným, protože to už bychom byli... Jo, když se na to podíváme, tak kdo jediný, řekněme, trošku vzdoruje proti tomu novému komunismu nebo marxismu, já nevím, co, jak se to dá vůbec nazvat, to, co se snaží nějak nám implementovat. A jediný, já bych řekl, že to je neomarxismus, ale on zase marxisti to odmítají. Já bych řekl, že to je oblbování lidí, oblbování světa. Oblbování to každopádně, těžko to specifikovat nějak, se v těch termích nevyznám, ale kdo vzdoruje, tak jako není náhoda, že to je zrovna Česko, Polsko, Maďarsko a Slovensko tak trochu, to je takový jako rozdíl, ale že to jsou tyhle ty země a teďka ty východní Němci. Bývají NDR. Jim tam kazí tu Potěmkinádu. Víte, my jsme se včera právě o tomhle bavili s docentem Konvičkou a jenom tak jenom v krátkosti, protože ty západní státy si neprošly tím socialismem. Ono nesmí se říkat komunismem, komunismus nikde tady nebyl, ale tím socialismem. A ono přece jenom v tom socialismu ty lidi nebyli tak utápnutí, nebyli tak stresovaní, tak jako v tom kapitalismu, což vidíme teďka, protože vemte si jenom jeden důležitý aspekt, já ho nechci nějak obhajovat, ale pro životní klid bylo velice důležité, že jsme věděli, že nás nikdo nevyhodí z práce. A když nás vyhodili, takže nám musí někdo dát nějakou jinou. Třeba ne na té úrovni, ale práci mít musíme. Takže to je ohromná, to byla ohromná výhoda psychiky člověka toto. Teď je velký bič a to jsou hypotéky. No hypotéky to je něco strašného, ano, ale ono to zase bez těch hypoték nejde. No, ono by to šlo, ale muselo by se jako... Muselo by se chtít, ten systém je prostě takhle nastavený, tak v rámci... Ale co mají ty mladí dělat? No, jako to je to. Prostě ještě navíc je ten trh s tím bydlením tak zdeformovaný. Je, šíleně je to schválně dělané. Jenomže jako to je past jako blázen, protože když my tady řešíme, my nevíme, co bude za týden. Ano, to je tak na 30 jako, let. Na 30 let, jako to v podstatě být otrok na 30 let... Ano. Ať se děje, co se děje. A to je ten důvod. Ta banka nikdy na tom byta nebude. Vždycky to je ten klient. Důvod. Nadělat s lidí otroky. Teď on to řekl, jeden nejmenovaný korporátní ředitel někde řekl, že prostě on chce, on preferuje zaměstnance pouze ty z hypotéku. Ano. Protože... Není těžké domyslet si proč. Protože to jsou otroci, kteří nebudou protestovat.
A to je, takže máme tady další SMSku. Dobrý večer, pánové, co říkáte na doporučení pana Faráže, panu Orbánovi? Dík za výborný pořad a odpovědi. Alena Severní Morava. Paní Alenko, já jsem docela rád, že pan Faráš je zpátky, protože on, když prosadil Brexit a byl úspěšný, tak se všeobecně počítalo, že se postaví do čela britské vlády po odchodu Camerona, a on se vytratil, on tam nechtěl jít, protože asi věděl proč. Takže se tam dala nasazená, novým světovým řádem nasazená Mayová. A to je zajímavé. Viděl jste tu, tak já to dopovím tady pak. Takže jenom můj takový pohled, že jsem strašně rád, že pan Faráš je zpátky a že říká Orbánovi to, co bych mu poradil já. Já nevím, co mu poradil. Já vím, že mu aby se nevzdali v podstatě. Že, jo, vlastně on mu tam, já vím, že mu tam říkal, že je super, že tam ano, je. Jak ano, jsem to slyšel, tak to byl starý dobrý Faráš. To byl asi, myslím, jediný snad člověk, který se ho tam zastal proti té šikaně. Ano. Jako to je přece neuvěřitelný, jako že oni si tam dovolujou nějak kadrovat premiéra, suverénního. A oni jako tam oni hlavně, hlavně kvůli tomu, tam je největší prušer je v tom, že oni si hlídají sami hranice, Maďaři. A protože mají taky zničenou armádu, museli jako my, tak si nabrali dobrovolníky vždycky na určitou dobu, ozbrojí je a platí je ta vláda. No a oni chtějí, aby ustoupili, že Evropská komise vydá směrnici, že vnější hranice Schengenu nebudou smět ochraňovat místní státy, ale budou to mezinárodní síly Evropské unie. Zkrátka chtějí tam nacpat vojáky a ten mu rozkazoval, aby se nedali. A ty budou vozit, ne? No, samozřejmě by vozili a za druhý ty vojáci pravděpodobně NATO, tak ty by zachraňovali Maďary před Maďary. To je přesně proto, já se bojím NATO. Protože NATO nám nepomůže, není proti komu, ale co nám může udělat, až by se tady došlo, nedej bože, k nějakému, nebo dej bože spíš, k nějakým opravdu protestům masovým, no tak nám budou umravňovat. Proč tam jsou. Takže co říkáme na doporučení, říkáme, že zaplať pánu, že pan Faráš je zpátky. Tak je zábavný člověk, který tam je. Tak já bych tady ještě jednu věc, tady máme další SMS-ku, se podívám na to. Jo, že paní Jana Sorlové posílá e-mail ohledně školství, no tak paní Jano, to nám je málo platné, protože když je host přímo ve studiu, tak já nemůžu tady vypnout na počítači vysílací program a jít se podívat na mail a druhý počítač se sem nevejde. Takže na ten se podívám později. Je to škoda. Takže zeptal bych se ještě na jednu věc, která by mě zajímala, a to přesně na vaši práci. Jak se díváte na působení politiků směrem k médiím? To znamená, že jsou tady od různých politiků, jsou tady zakázky, kdo smí a kdo nesmí být v médiích. Jak to myslíte? Myslím to asi tak, že podívejte se, jak se zvedla vlna odporu proti panu Soukupovi, já nesmím říkat název média, protože si tam dovolil brát lidi, kteří mají zákaz vstupu třeba do České televize. Teď už ne, ale předtím. A co je za problém? A oni ho vyhrožují neustále pro nevyváženost nějakými sankcemi a nějakými... Tak já to myslím, já jsem neviděl, jak myslíte, že politici působí... No politici, protože ty politici jmenují členy rady. Jo, takže ty členové těch rad jsou odpovědní těm svým politikům. No tak, jak bych to řekl takhle, pokud vidíme, jak vypadá vysílání České televize dlouhá léta, no tak víme, že
vlastně to nikdo nereguluje, nekontroluje, v podstatě ta rada je tam jenom nějaká stafáž. Do počtu jako aspoň jsem neviděl nějaké velké výhrady, ne. Ani proti těm nejkřiklavějším manipulacím, ani proti americké volební noci, jak tam plakali, no. Že nevyhrála paní Clintonova. Na to nikdy nezapomenu, to bylo, jak když umřel Brežněv. Ano. Jako oni tam fakt skoro brečeli. Tak pokud jako vlastně projde úplně, úplně všechno, úplně každá manipulace, tak jako zase bych se nedivil ani tomu, že vlastně budou kritizovat zase někoho, kdo to dělá jinak. Jinak. No, nebo kdo dává vlastně prostor těm, který oni mají na tom... A chtějí ho trestat pokutami. A, tak jako je to konkurence, zase lidi vidí, že to jde jinak a mohli by to chtít po České televizi taky, aby tam třeba zvala nějaký... Oni to chtějí, jenom, že to není splatný. Oni to nechtějí, ale já myslím, že kdyby udělal Česká televize průzkum, tak by si zjistil, že to vlastně nechtějí. No jistě, když to bude dělat Česká televize, tak to nebudou chtít ty lidi, ano. Mám tady dotaz, co říkáte na to, že by Česko mělo přijmout 50 sirotků ze Sýrie. Jinak děkuji za vysvětlení k fóru 24, Franta Gabena. Takhle, pokud by šlo o 50 sirotků, tak by to samozřejmě bylo úplně v pohodě. Ale to je. Ale tam vlastně nejde o to, že jako zase ta manipulace nebo to podsouvání spočívá v tom, že se jako z nás dělají nějací nelidové, kteří by nepomohli děťátku, kteří by nepřijali ani jednoho migranta, jenomže tam nejde o to, že bychom jich přijali x. V podstatě migranti sem normálně migrují celou tu dobu. Ale jde vlastně o to, že tady hrozí to, že jak dáte prst Evropská unie, schramsne celou ruku, to znamená, jak se to vlastně rozjede, tak už to nikdo nezastaví. To jsme viděli v Německu, vidíme to ve Švédsku, vidíme to ve Francii, takže proto vlastně je důležitý s tím moc nezačínat. Protože tady oni řekl, tak my vchujeme pár, vy nechcete ani vzít, nejste solidární. Jenom, je to salám. Přesně tak. Salvini to taky ví. Salvini to taky ví a prezident Zeman to taky ví, který říká, že bychom tady... On to ví všichni, akorát některý mají tu agendu jinou. Jinou. Jinak ještě jedna věc. Víte, oni jsou to sice, by to byli, jako měli statut sirotků, ale tam ty arabské rodiny jsou tak rozvětvené, že by se najednou u každého z nich přihlásila 50 tetiček a prastříců a já nevím, čeho ještě. Říkám, pokud by to bylo 50, tak kdyby přijeli všichni příbuzní, to by ještě nebyl takový problém, ale tam jde o to, že by to nikdy... Že to byla první kapka, no, aby se no. To rozdělo, samozřejmě. Já jsem taky proti tomu, abychom... Že tam jde vlastně, tam prostě, kdyby to bylo to, co se říká, tak by to bylo v pohodě a neměl by nikdo z 50, ani s tisícem by nikdo neměl problém. Jenomže tam jde o to, jako, co je zatím, ta agenda. Takhle to totiž začalo... takhle to začalo, ta migrační vlna, že v době té války tam nejdřív přicházeli takzvané oběti. Nikdo neskoumal, jestli je to oběť, anebo jestli je to útočník. Protože v současné době se tady pohybuje po evropském kontinentu na 400 tisíc, teďka nevím, jestli 400 nebo 40 tisíc džihadistů. 40 tisíc džihadistů. A dokonce jsou popsány případy, že unesli a mučili kurdský děvče. Potom se jim... Jak potkali toho mučitele v Německu. No tak kde jinde, že jo? No samozřejmě, takže to je přesně ono. Já se taky bojím přijmout kohokoliv. To je to též, jako kdybyste si řekli, tak já si domů vezmu jedovatého pavouka. Já bych se nebál přijmout kohokoliv, ale já bych chtěl, abychom my si to mohli, jak to říkají vlastně všichni ti poslanci, jako rozumní, jako třeba pan Klaus, ať si můžeme my to regulovat jako doteď, ale ne, aby nám oni sem posílali nějaký lodě, tak my naštěstí nemáme moře. Přesně tak. Ale jakože jde o ten princip, to znamená, jako si to řídí Maďaři, máme si to řídit my. A když my uznáme za vhodný, že prostě, já nevím, potřebujeme Vietnamce nebo Ukrajince prostě do továrny, tak máme si zavést nějaký režim
On to teda nefunguje, já jsem o tom léta psal a jako tam fungovala korupce jak blázen, ale jako myslím teď teoreticky. Já vím, že prakticky to vždycky dopadne hůř, ale my si to máme regulovat sami. Sami a to regulovat nějaká ale komise. Právě protože víme, jak to dopadá, proto já tvrdím nevrat nikoho. Tak jako chceš se podívat okolo, že jo? Tak teď se můžeme slyšet. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, pane Vidláku, ještě jednou posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Jak jste povídali o tom, že není problém žádných 50 dětí, já bych to malinko zakontroloval. Tady jsem vytáhl zprávu z iDNESu a je to z 11. dubna 2016, kde šéf německých špionů, je tam napsáno, šéf německých špionů, podcenili jsme hrozbu Islámského státu, hrozbou jsou i mladíci bez rodin. Jo. Ano, ano. Tak to je, aby jsme si tady nelakovali, že jsou to nějaký chudý děti a tak dále. Tam mají v Německu strašný problémy a už to byl rok 2016. Přesně tak. No to je další tak, věc, je podle těch věc. Zubů zjistí, že jim je 35. Tak, ale oni, kdyby byli 17, tak už jsou tak vymytý, to jsou takový lidi, kteří by potom neváhli tady někoho podříznout. Ale jako takhle, jako kdyby to byly děti jako děti. Myslíme děti, ale prostě já jsem neříkal, že se to má udělat, ale že jako nikdy to není tak, jak se říká. Já se toho, jak říkám, já protože tady žádný děti, jako obecně, oni vlastně vždycky ta manipulace mediální byla v tom, že vždycky se našel nějaký záběr, kde prostě byla nějaká jako rodina a teď tam prostě byli, pak tam naranžovali toho mrtvého chlapečka, ale když se prostě díval člověk na ty lodě, na ty záběry, tak tam děti žádný nebyly, ženy taky ne. Tam byly jenom tyhle ty nabušenci. Přesně tak, přesně tak. Takže jako a to navíc, není, že bych... Představte si, pánové, jestli mám pane právě na to. Já jsem dneska četl, že před časem na internetu proběhla video natočené na Krétě, jak se tam natáčí, filmový štáb natáčí topení se migrantů. On to natočil policista na dovolené a teď má kvůli tomu, že to zveřejnil, ohromné problémy. Ale víte, proč má problémy? Protože že to zveřejnil? On, ne, že to zveřejnil. Ale nabonzovali ho novináři z Respektu. Ale za prvého nabonzovali. Ne, oni ho nabonzovali, protože kdyby to jenom zveřejnil, no tak dejme tomu, jenomže on jim vlastně neprozřetelně přiznal, že je autorem. Policajt. No. On jim to řekl a oni se toho chytli a nabonzovali ho na nějakou autorní inspekci. No rozumíte? To není jedno, protože jako oni ho nabonzovali. Za co ho ti policajti můžou popotahovat? On nespáchal vůbec nic proti zákonům téhle země. Jak to lidi se usnesli, že tam točili film, že to nebyl fake news. Ale takový zákon tady zatím nemáme, že se smí trestat člověk, který něco zveřejní, co natočí. Co pak tady máme zákon, že se smí cenzurovat? No právě, ale tak proto se smějí u tomu, že ho ta policie České republice chce trestat za něco, jo? A to, že ho nabonzovali novináři... Oni nebyl trestat, oni ho vyhodějí. Oni ho vyhodějí, to je přesně ono. Jo? Oni ho vyhodějí a to je to neštěstí, tohle to. No. Ale mě tam jenom zajalo, že oni ho normálně nabonzovali novináři. No, protože si myslí, že jsou ti správní, jo? No. To jsou šílenci, no. Ještě si můžu v kontextu s těma dětma, tak jsem čet asi včera nebo předevčírem článek ohledně, že rakouská nějaká učitelka vydala prohlášení ohledně působení dětí. Já jsem o tom před půl hodinkou jsem potom, pane Pavle, hovořil, protože podrobně. Paní učitelka z rakouské čtvrtí. Favoritem jmenuje se Wiesingerová. Jo, tak jo, tak se nezlobte. Ne, já se nezlobím. Tak to ano. Naschledanou. Tak já si myslím, že ještě tady máme jednu SMSku, tak se... Dobrý večer, těm sirotkům je mezi 13 až 15 lety. Velice ožehavý věk, navíc absolutně jiná kultura. Přesně jak říkáte, nebrat nikoho. Iva píše, paní Ivo, já tvrdím jednu věc. Jestliže chci někoho, řeku to jinak, ve středověku byla jedna z taktických forem dobývání hradu nedobytného, že se tam poslali jakoby malé děti, 15 leté,
které byly z těch vesnic dobitých těmi oblehateli toho hradu. A ty tam přišli, že se tam proplížili a žádali o pomoc, bylo jich třeba 5. A oni potom v noci otevírali ty brány a ty hrady byly dobitý. Takže toto je něco podobného. Tyhle ti lidé v tom kontextu, co říkal pan Pavel, co jsem říkal o té paní učitelce z toho Rakouska, oni jsou už teďka totální muslimové, totálně vymítí a ti by tady začali tohleto provozovat. Vepřový mít k obědu. Já bych jim dal vepřový, přesně tak. Ne, říkal jim, že ty rakouské děti, že už v těch školních ideálách už nemají vepřový. Nesmějí, ale v německých taky ne. V německých taky ne. Už se nesmí dělat vepřové. Dokonce Oktoberfest letos bude bez těch klasických vepřových klobás. No. To bylo několik set let starý a oni kvůli ním. Víte, co to znamená, pane Vidláku? Vítězství islámu. Jestliže my v Evropě ustupujeme těmhletěm lidem, tak oni vyhráli. A oni to ví. A oni to vědí. Protože se tak oni se nám smějou, jak jsme blbí. Jak jsme blbí. Přesně tak. A s tímto konstatováním se, vážení posluchači, pro dnešek rozloučíme. Já vám přeju, aby se vám v vaší práci na šifře dařilo. Přeju vám hodně čtenářů, aby se hodně kupovala, protože bez toho se nedá fungovat v dnešní době. A zase někdy se dovolím zavolat. Já děkuju za pozvání a jenom bych opravdu vyzval čtenáře, že fakt jako píšu to celý sám, píšu tak, jak tady povídáme, píšu o všech těch tématech a mrkněte na web. Podpořte mě taky, protože bez vás taky vlastně nemůžete fungovat jako my. Přesně. Takže objednávajte, nebudete zklamaný, jsou tam články prostě jako víno. Jako víno, dobře. Takže to bylo všechno a protože jsme tady hovořili a měli tam dotaz na Tomáše Ortela, tak já pustím jeho mešitu a protože je to velice pravdivá píseň. No a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Zatím se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.